kola opět jako tradičně. Já vám poděkovat, protože na vás leží, když ne veškerá, tak veliká tíha nebo radost i starosti vašich rodin a o ty, které jsou vám nějak svěření a za které máte odpovědnost. Takže dobře si to nejenom připomenout, nejenom vám poděkovat, ale také vám popřát, aby se vám dařilo splnit ten úkol, který máte jako maminky v rodinách, v naší vesnici a prostě v naší vlasti. Dobrání se chtěla přivítat na vašem slavné dnu. A co bude naším programem? My jsme si tenhle rok hodně zpětně připomínali řemesla, jak současná, tak ta, která už pomalu zanikají. A o těch řemeslech bude dnešní program.